tyhle ty příležitosti hledáš, můžeš u toho opravdu strávit hodiny a hodiny, což jsem přesně dělal. Protože jsem zjistil, že to funguje, ten základní koncept resellingu. Ale s čím jsem se začal potýkat, je to, že když jsem si na konci dne spočítal, kolik jsem tomu věnoval času a kolik jsem nakonec vydělal, tak kdybych místo tady toho kupoval jenom ty zajímavé akce párkrát do týdne, s větším kapitálem do toho šel, do těch akcí, počkal si na ten zisk, sice bude za díl, za pár měsíců, ale zase je mnohem větší, takže je třeba 5násobný ten zisk, než tady prostě 10-20% točky během dnů. Zároveň odpadá jakýkoliv stres, jo? Ty když nakupuješ akci, která je prostě za 4 měsíce, hned po koncertu to bouchne, kupuješ cenovým gapem, nemá žádný stres tady furt, když je to já jsem kolikrát kupoval i akci, která je hned ten den, jo? Takže jsem ráno koupil a musel jsem prodat někdy dopoledne, že jo? Nebo prostě nějak rozumně. A teď, když se ti to nepovede, tak máš z toho stres. Jo? Ono se to většinou povede, když neděláš úplně blbosti, ale i tak se stalo, že Ticketmaster přidal nový lístky v den akce a všechno to šlo do kopru, takže třeba i nikdy neprodáš. Naštěstí je to třeba 1 případ z 10, takže jsi vždycky v zisku, to je výhoda resellingu, ale nejseš v zisku o ten čas a o ty nervy, hlavně o ten stres. Ty se furt nervíš, tyjo, zítra je ta akce, mám furt 5 lístků. A tohleto jsem zjistil, že za to nestojí, protože tady v tom světě fungují ještě jinačí zákony. Pokud seš furt ve stresu, seš v tom nedostatku v podstatě, protože když seš ve stresu z toho, že něco je, ty to nemáš prodaný, máš v hlavě, že můžeš mít ztrátu, tak seš prostě v nedostatku a zkrátka začneš dělat špatné rozhodnutí a začne se to promítat do všech oblastí tvýho života. Takže podle mě ten hustling je dobrý, ale musíš opravdu na to chytře. To jsou potom zákony kvantové mechaniky, toho, jak funguje tady ten vesmír, v kterém žijem. Do toho se pouštět radši nebudu, protože sám ani nevím, jak to pořádně funguje, ale vím, že to funguje. Ale další věc, to je třeba příklad aktuálně ze skupiny od našich členů. Některý členové do toho opravdu vlítnou a jsou do toho resellingu extrémně zapálení. Jo? A co oni dělají za chyby je to, že non-stop něco hledají, non-stop refreshujou, non-stop se snaží. Ono to je dobře, je lepší se vždycky snažit, než nesnažit. Ale co se stane? Ten Ticketmaster začne dělat bloky. Jo? A právě se stalo klukům, že oni se snažili, hledali akce x hodin, jo? Druhý den byl nákup, dobrý akce a oni místo, aby si nakoupili jako ostatní, tak prostě otevřeli Ticketmaster a my byli totálně zablokovaní. Samozřejmě existují cesty, proxy a tak dál, ale když oni jsou jakoby na tom začátku a furt se snaží a teď začnou tyhle ty problémy padat, na který ještě nejsou připraven, tak samozřejmě to znechutí prostě a bylo to zbytečné. Oni proseděli den zpátky prostě 5 hodin za Ticketmasterem, v podstatě nic nezjistili a když už je ta příležitost, ten den jde, nebo ta příležitost prostě, že musím naklikat ty vstupenky, protože je tam zisk 120%, tak ten Ticketmaster prostě ti hází bloky a nejde.